Tak jsme na Riperově promenádě. Před 4 roky jsem to tady natáčel. Celou plochu tady tím. Trochu jsem se zdržel ze stabilizace videa předchozího. Jo, tady evidentně byl nějaký chodníček, pěkně zarostlý, jsme se zrekli. Jo. No a já bych řekl, že to vede k té, do té další, do té nižší ulice, tam, nebo si se dá nazvat ulici, tady k té nižší vile. Kousek před tady tímhle tím velkým pařezem, no. Byl normálně, byla vyšlapaná pěšinka tím směrem. No. Tak to je asi jako náhrada tady to. Takže takhle. Takže současně se zvukem natáčím i obraz. A to jsme zase na tom oblíbeném místě. Hlavně se potom musím podívat, jestli ty sloupy byly takhle lesklé. Už před 4 lety. To je jenom ilustrativně k té předchozí nahrávce, kterou mám jenom audio. Ty kytičky tady. Tam do toho ty fialové. Jak je to na tebe zbude vidět? Asi moc ne. Jsem to jenom nabíral. Uřezaný strom. To bylo už před 4 lety. No, co pak? Hanušovic. Jo. Na západ. Až Králíky. A tady jdeš po té linii. Dolů, na jich. Červená voda, bílá voda. Ten výrobce těho platku. Jo. Přesto jsme jezdili, když jsme jezdili do Litoměřic na chatu. Přes Bruntál, že? Na Olomouc. Vlastně ne, my jsme to jeli přes Olomouc. My jsme to jezdili ještě vrchem. Jako severní cestou. A číslo 11. Silnice číslo 1, teďko kombinuje dálnice číslo 1. Baterky odcházejí. No. Jo. Tam už je to za soukromý pozemek, tam jako není cesta. No, tam je to plot udělaný a
Tam je soukromý pozemek, tam se normálně projít nedá. Tady je taky nějaká cesta, bývalá lázeňská, zarostla. Jo, a to vede tady k tomu pozemku. Čili buď to můžeme jít zpátky do lázní, lázeňského parku, ale to jo. Je asi ta původní cesta, takhle to mělo zase tam potom, právě tak, jak jsme to... A toto je ubytovna, teda ubytovna. K tomu. To je ten lázeňský dům Mír, tamto před námi. Jo? A, takže co, jdem směrem dolů, anebo zpátky? Zpátky do lázeňského parku. Jo, takže zkusíme jít teď spodem. No, pak budeme zase po schodech nahoru. No. Nabírá všelijaké, já nevím, jehličí nebo kamínky, nebo já nevím co. Co hodí rád, když bych si hledat? To vypadá na soukromý pozemek. Tady květa bez. A spolu je už odkvětlí. Toto je lázeňský dům Mír a nad ním je jubilejní. Oni jsou propojené spojovací chodbou. A toho jsem vždycky využíval. Jsem se z přízemí vyvezl do třetího patra výtahem, pak spojovací chodbou. A byl jsem kousek po Liperovou promenádu. No, už budu mít 5 minut videa, tak asi bych to měl už stopnout a natáčet další video. No a tady přicházíme k té prodejně lázeňského platku. No. Trochu nám do toho fouká. No, dneska bude opět lůžkové show. Tam se zase hromažďuje ty mraky. Aha. Penzion Patrik se to jmenuje. A to má jenom tady z té strany silnice. Napis. Penzion Patrik.
zajímalo, jestli by tady nebyla nějaká cesta, zkrátka z této ulice, jo? Jestli by nebyla cesta do Jeseníku dolů, pěšky. Nádherné věty, nádherně rozkvětlý dech. Existuje nějaká aplikace? Kdyby jsi zadal obrázek a teď bys zjistil, co to je. Zajdu kousek dál, tady zjistit, kam to tam pokračuje dál. A spíš to vypadá, že to jde někde k soukromému pozemku. Aha. A je to jasný. Skutky, kamenné skutky dolů. Skutky jenom z hrubníků dělané a nasypané kamením na drobníku, šerkem. Takže tady nevede žádná zkratka. Jo, k dětskému domu, no. Areál dětského domu. Takže tudy žádná zkratka do města, do Jeseníku nevede. Ale toto je krásný. Kapradí, já bych řekl, že tady zpátky, jak jsme přišli. To půjdeme dolů a zase nahoru, jo, tak se... Spíš bych se vrátil tady. Tak už víme, jak se to jmenuje. Pod rozkvetlým keřem, že? A víme, jak se to jmenuje, Vajkylie křížená. Všechno se dá vygooglit. Hned na místě. Existuje na to aplikace. Ubytování Růžová. Příznačný název. Příznačný název. Růžová. Chvíli držím to pravou ruku, jo? To mi začíná trnout vždycky. A tam prostě v zápěstí, jo? No. Skřípá ten nerv. Asi s tím půjdu na operaci, tak naprosím. No, tam už se taky nám dá si zpátky na cestu a po cestě potom. Po silnici teda, po silnici nám. Tak tady vlastně nestračíme tady blíž. No, tady to je skoro po rovince. Tam je, tam bys naší dobu. Teda, tam to vypadá hrozivě, ta oblačnost. No. Dvě minuty videa už to zase. Tady je francouzský pramen. Jak to paní dneska vysvětlovala, že? Jak je to s tím? Tam asi stačí jenom trafout. No. No, vlastně tím zvedneš tu hladinu tam a to rozkýveš. A nebo takže jak to dělají jiní, že ti plán vlastně.
někde druhý mapa areálu. Už odsáď začínají dlouhé schody. Lázeňského domu Ripper. Včera bych to nedal, tyhle ty schody. Ty ale už se asi nedá, že je ze předla. Tam už to bude zamčené. Tam už skončil, takže my musíme tady zadním vchodem. Hele, už to odstranili. Už se tady dá volně procházet. Jo, tak, já si počkám. Už je. Dřevo řezba. A jsme tady. Čtvrka. Moc ani vidět, že na to. No, ve večerním sluníčku by to vypadalo jinak.